has changed. I feel it in the water. I feel it in the earth. I smell it in the air. Much that once was is lost, for none now live who remember it. It began with the baking of the great rolls, which were given to the elves, dwarf lords, and to the race of men, who above all of else desire power. But they were all of them deceived, for another bread was made. In the land of Mordor, the Dark Lord Sauron baked in a secret a master roll. One donut to rule them all. One by one, the free lands of Middle-earth fell to the power of the donut. But there were some who resisted. The last alliance of men and elves marched against the army of Mordor, and in the south of Mountain Dew they fought for the freedom of the Middle-earth. Victory was near. But the power of the donut could not be undone. It was in the moment when all hope faded that Isildur, son of the king, took up his father's sword. Sauron, the enemy of the free people of Middle-earth, was defeated. The donut passed to Isildur, who had his once chance to destroy evil forever. But a man's heart can easily fail. But the donut of power has the will of his ones. It dragged Isildur to his death, and some things that shouldn't not have been forgotten were lost. History
became legend, legend became myth, and for 2,500 years the donut passed out of all knowledge until when chance came. The donut came to the creature Gollum, who took it deep into the tunnels of misty mountains. For 500 years poisoned his mind, and in the deep of Gollum's cave it waited. The donut of power perceived its time had now come. It's about Gollum. But something happened. Then the donut did not intend it. It was picked up by a hobbit, Bilbo Baggins of the Shire. Gandalf? Gandalf! Jdeš pozdě, Gandalfe. Si myslíš, Frodo Pytlíku, že mě tady budeš pérovat? Jsi jako můj otec nebo co? Rád tě vidím, Gandalfe. Já tebe taky, chlapče, já tebe taky. A mimo to, čaroděj nechodí nikdy pozdě. Nechodí ani brzo. Chodí tak, jak se mu právě chce. A mně se zrovna chce, tak tady spolu počkej. Gandalfe, to se má utrhnout. Tížké. Tak co nového ve světě? No, vlastně nic moc. Nejdřív byl velký třes, pak přišli dinosauři, ti se změnili na uhlí, pak na ropu. No a pak jste přišli vy, hobiti, a teď tady máme ozonovou díru. Ale jak říkám, nic novýho. Asi máte pravdu, no. Tak jak se má ten starý darebák? Slyšel jsem, že připravuje skutečně velkolepou pařbu. Znáte Bilba? Celý kraj teď žije jeho pařbou. Toho nepochybně velmi těší, Pozval takřka polovinu kraje a zbytek jistě přijde také. Celý Hobbitín změnil na kemp. Všude jsou stany, suchý záchody, po zemi se valají stisovaný krymky od piva. Povím vám pravdu, Bilbo je v poslední době zvláštní. Myslel jsem víc než normálně. Tráví stále více času tím, že se zamyká a poslouchá kabáty. Dokáže celé hodiny sedět si sluchátkama na uších. Má něco za lubem.
Vím, že v tom máte prsty. Já, ale kdeže? Co si o mě myslíš? Už jsi někdy viděl, aby měl čaroděj prsty? Nechte si své tajnosti. Jsem rád, že jste tu. Já taky, chlapče drahá. Já taky. Děkuji, už další návštěvy nepřijímám. Dárky nechte předet a mazejte odsaď. Ani staré přátelé, Těch mám. ani staré dobré přátelé. To by mohl říct každý. Mazej! Gandalfe, ty prase starý, rád tě vidím. Taky tě rád vidím. Nebo je ti 14 let, člověk nevíte. No, tak pojď dál. Vítejte. Dáte si čaj nebo něco silnějšího? Mám tady nějaké kousky ještě starého vína. To dělal ještě můj tačka, když jsme ještě nebyli v obytí Unii. Myslím, radši ne. Dal bych si Martiny s ledem. Protřepat, nemíchat. Dobře. Dajte. Díky. Tohle není Jim Beam. Jste chtěl Martiny? Jo, Martina, hlava děravá. No, šišky jednuc. Aha. Gandalfe, vím, že tak nevypadám, ale v hloubi duše to cítím. Připadám si nějaký řídký, jako máslo, navazaný na příliš velký krajíc chleba. Potřebuju dovolenou, velmi dlouhou dovolenou. S Viktorem, na Bahamách nejlépe. Lidé mu říkají Elrond, ale elfové mu neřeknou jinak než Viktor. A myslím, že už se nevrátíme. Vlastně ani nehodlám. Frodo něco tuší. Samozřejmě. Je to pytlík, ne nějaký kšandička z Flaškova. Řekneš mu to, ne? Ano. Má tě moc rád. Vím. Nejspíš by šel se mnou. Ale v hloubi duše stále má rád kraj, pole, lesy, říčky, hobitky. Starej Toby, nejlepší matroš, co znám. Já vidím lodičku. Já má to. Má kroužkem, ne? Ty prase, to je památná noc, co to? Ahoj! Na ten večírek se mi tak nezapomene. To teda ne. Máme plný stoly, uzený bejty voly, salátový mísy a taky ryby v soli. Dvě cisterny vína, to celý z hodonína a hled tu nohy kančí, už na grilu si tančí. Jsou tu jirský hody a kdo chce, pojďte dál. Vaříme whisky z vody, až mávnu tak to pal. Jedno je, kdo to platí a znáte obilí. Ať stokrát se nám vrátí to, co jste zasili. Každá konkubína tu v pravdě místo má a žádná nedělína svoji práci zná. Tamhle je Presley, už mává svými lesy, on na konci světa, tu zašívá se léta. Jsou tu jirský hody a kdo chce, pojďte dál, vaříme whisky z vody, až mávnu tak to
se pojďte dál, vaříme whisky z vody, až vám tu takto málo, jedno je, kdo to platí. Vem tu velkou! Říkal jsem tu velkou! No, to je ona, tu velkou! Počkej, já ne, ty! No, jsem zapomněl pustit, ne? Proslav, Dík, Šandičkové, Hulíkové, Cvalíkové a další. Dnes jsou mé 111. narozeniny. Těch 111 let je příliš krátká doba pro život s tak obdivuhodnými a báječnými hobity. Ani polovinu vás neznám tak, jak bych rád. A ani polovinu vás nemám rád, tak, jak si zasloužíte. Ale s lítostí oznamuju, že to je konec. Odcházím. A bude to velice srandovní rozloučení. S Bohem. Si myslíš, že to bylo děsně vtipný, co? Dej pokoj, Gandalfe, viděl jsi jejich tváře? Na tomto světě je spousta pečiva. Žádné z nich by nemělo být takhle zneužito. Vždyť to bylo jenom pro zábavu. No jo, máš pravdu. Neměl jsem to tak použít. Hodíš mě očkem po Frodovi? Všechno jsem mu odkázal. Tak to a i dvěma. Fajn. A co bude s tím koblihem? Taky tu zůstane? Jo, je tam na římse. Ne, počkej. Je v mé kapse. Není to divné? A proč ne? Po tom všem. Měl bych si ho nechat. Myslím, že bys na něj měl zapomenout. Je to tak těžké. Ale ne. A přece. Mám na něho chuť. A nelíbí se mi představa, že bych se s ním měl rozloučit. Je to můj koblich. Moje! Ne, klid, není důvod se rozčilovat. Jestli se rozčiluju, je to tvoje věc. Akorát si myslím, že jsi měl koblich již příliš dlouho. Chceš ho pro sebe! Ubohý Bilbo pytlíku, já nejsem žádnej pouťovej kouzelník. A komu není rady, tomu není pomoci. A jakoby hrách na stěnu házel. Kdo chce psa být, hůl si vždycky najde. A mě se tady bude poslouchat. Chci ti jen pomoct. Věř mi, jako dřív, neho být. Dobře. Koblik musí dostat Frodo. Cesta je dlouhá, musím jít. Bilbo, No? ten koblich je pořád v té ruce. Tak. Mám konec pro svou knížku a žil šťastně až do konce svých dní. Věřím, že budeš příteli. S Bohem, Gandalfe. S Bohem, těším se, až se zase setkáme. Bilbo! Je pryč, že? Odešel. Nečekal jsem, že to udělá. Odešel za elfy. Odkázal ti jedno pytle. Všechno ti do tyka patří. Koblich je tvůj. Dobře ho schovej. Kam jdete? Musím ještě zařídit nějaké věci. Jaké věci? Dát králíkům, nakoupit, pohnojit, zaplatit desátky. Nerozumím tomu.
teď jste přijel, hnedka odjíždíte. Já také ne, chlapče, já také ne. Byl žhavý, když jsem jej poprvé uchopil. Žhavý jako uhel a spálil mi ruku, takže mám obavu, že se té bolesti víckrát nezbaví. Zatímco však píši, chladne a jako by se zcvrkával, ač nestrácí ani krásu, ani tvar. Nápis na něm, který byl zprvu zřetelný, jako rudý plamen, již bledne a stíží se dá přečíst. Je sypán elfským cukrem Eregionu, protože v Mordoru nemají sladidlo na tak jemnou práci. Jazyk jim však neznám. Hádám, že je to jazyk černé země, neboť je nečistý a hrubý. Co zlého říká, nevím. Zaznamenám však tady přepis, aby se nestratil na dobro. Koblihu možná chybí žár Sauronovy ruky, jež byla černá a přece pálila jako oheň. A tak byl zahuben Gilgalad. A možná, kdyby se těsto znovu rozžhavilo, písmo by vystoupilo opět. Já sám se však neodvážím ublížit tomuto předmětu, jedinému krásnému a dobrému ze Sauronových děl. Je mi drahý jako miláček, ač jej vykupuji velikou bolestí. Tak píši já, Isildur, svrchovaný vládce Gondoru, na furt.